Zdravím, jmenuji se Petr Kratochvíl, web mám krato.cz a vítám všechny zájemce o sebevzdělávání u dalšího videa. Bude se toto video týkat Linuxu a konkrétně si nainstalujeme nějaký Linux, který si sami vybereme na jednu z VPSek. Tyto VPSky mám pronajaté u Wedosu, což je hostingová společnost. A u několika z nich jsem si zvolil, že chci mít předinstalované už tam nějaký operační systém, u jedné ne, ale v jednom předchozích videí jsme udělali to, že jsme vzali Linux z jedné VPSky, kde byl, zazálohovali jsme ho a obnovili na tu VPSku, kdy žádný nebyl. No a my teď vezmeme tu VPSku, z které jsme to zazálohovali, a přeinstalujeme ji. Nainstalujeme si tam, no shodou okolností to velká změna nebude, protože tam bylo nějaké Ubuntu, ale my si tam cvičně taky nainstalujeme konkrétně Ubuntu a konkrétně bych to viděl na nějakou serverovou variantu Ubuntu. Tak, terminál ani vlastně spouštět nebudu, rovnou se podíváme přes web, jelikož se jedná o Wedos a jejich VPS on, konkrétně to nazvali. A tak si otevřeme administraci, kterou provozují na OpenNebula, což je takový zdarma k dispozici cloudový systém na administrace VPSek, který pro nás nainstalovali, a přihlasíme se, shodou okolností to mám zrovna předvyplněné tak, jak chceme. Takže jedná se o tuto VPSku, 4 GB RAM, 2 virtuální CPUčky, nějaký disk má, můžeme se podívat, zrovna momentálně běží, disk má 56 GB, je tam ten obnovený Linux, takže něco na tom disku je. A my se podíváme na virtuální monitor této VPSky, vidíme tady výzvu, v pohodě, ale my si chceme sem nainstalovat Linux vlastní. Takže to, co uděláme, je, že tu VPSku vypneme. Mohl bych tady se přihlásit a zadat jako administrátor nebo sudo mezera, aby to bylo jako kdybych byl administrátor, a příkaz power off pro vypnutí, což mimochodem neskoušejte na serveru, který nechcete vypnout, obzvláště pokud ho nemůžete vzdáleně zase nahodit, zapnout. To je nám tak jako varování, protože občas se to může člověku stát, že si takzvaně podřízne větev pod sebou a už to vzdáleně nezapne, a teď co s tím. Tak, ale my to schválně teď, ať nějaká změna, zkusíme vypnout stisknutím virtuálního tlačítka vypínače, čili ne hard, jakože to vytáhneme ze zásuvky virtuálně, ale jenom, že to tlačítko stiskneme jednou krátce a mrkneme, co se bude dít. A mrk. Uf. Tak to se teda vypnulo hodně rychle. A nebo spíš se nastavila ta VPSka, jakože se vypíná, a proto nás to nechtělo už připojit. Každopádně teď je to tak jako tak vypnuté, power off. Můžeme ji zapnout, ale to zatím nechceme, my si tam nainstalujeme, existují, to je otázka, jaký Linux, mohli bychom Debian, mohli bychom také tento Linux, který je strašně minimalistický, hrozně malý, má téměř nulové nároky na hardware, včetně samozřejmě virtuálního, už je to VPSka. a používá se v Docker kontejnerech, ale jak jsme narazili v jednom z minulých videí, tak některé příkazy nemají tolik parametrů, jako by se nám občas hodilo mít, prostě nějaké ty parametry neumí. Proto tentokrát zvolíme něco, co asi byste si chtěli sami, kdybyste řešili instalaci serveru, tak byste si chtěli sami tam nainstalovat něco možná takového kompletnějšího. Buď možná Debian, a nebo tam dáme serverové Ubuntu, protože to toho má nějaké věci navíc, když tak si potom můžete za domácí úkol porovnat, nebo můžeme tady mrknout nějaký Debian versus Ubuntu. A on to Ubuntu, náhodně tady zvolím nějaký první odkaz, ono to Ubuntu není zase tolik náročnější, mi přijde, není zase tolik větší a tak dále jako Debian, a navíc umí nějaké věci, jako jsou PPA repozitáře, které spadají pod Ubuntu, čili máte v podstatě k dispozici víc repozitářových balíčků, víc balíčků lze snadno doinstalovat a tak dále. Ups, kam jsme se to dostali? Jasně, ono je to ubuntu.com. Tak, drobná chybka, pardon. Proč? Jo, dobrý. Ubuntu desktop, to je s grafickým rozhraním, se vším všudy, dejme tomu, že grafický režim nutně na serveru nepotřebujeme, taky by to byla možnost, ale jak si nainstalovat grafický režim si ukážeme v jiném videu a nainstalujeme si něco, co se ale myslím, že dost hodně lidem používá docela dobře na notebooku nebo desktopovém počítači obecně, a to je Linux Mint, takže jindy v jiném videu si nainstalujeme Linux s grafickým režimem, konkrétně Linux Mint, ale teď v tomto videu si nainstalujeme něco, co naopak nemá, co to všechno nemá, aplikace pro zvuk, nemá spoustu takových věcí, které prostě na desktopu můžeme potřebovat, ale ne na serveru. A tím pádem nám postačí textové bez grafického režimu Ubuntu Server. Dobře. To je teda zrovna, myslím, to, co tam máme předinstalované, respektive jo, předinstalované od Wedosu, ale dejme tomu, že z nějakého důvodu si ho chceme nainstalovat sami. Já vybírám spíš raději to LTS, to znamená s dlouhodobou podporou, obvykle bývá třeba na 5 let, 4-3 roky v podstatě u všeho softwaru, raději vybírám LTS, pouze pokud potřebuji kvůli nějaké podpoře nových balíčků nebo opravdu z nějakého padného důvodu, tak vybírám nějakou novější verzi, která není LTS, a teď mluvím v podstatě obecně o operačním systému, o verzi linuxového kernelu, nevím, teď mi nic dalšího nenapadá. Dobře. Tak jo, když dáme download, poděkuje nám, začne stahovat a my to hned zastavíme, protože my to k sobě nechceme stáhnout. My chceme, tady na tom disku vlastně ani nemusí nic být, ale dobře, zatím to nebo tak jako můžeme ten disk v podstatě odstranit a dát tam nový prázdný, tak to schválně uděláme. OK, tím vyjmeme a zahodíme ten disk, který je v této virtuálce nyní. Doufám. Zajímavé. Jo, funguje to, myslím, trošičku. OK. Jinak, že tam teď musíme přidat... Ne, nemusíme. 6, aha, tam byl výběr. A tam byl výběr. Nic. Uděláme to tak, jak to je. Tak. To. Vrátíme se sem. Teď teda tam asi ještě zůstal ten původní disk. Takže když já to zkusím nabutovat. Ha, nezůstal. Ne, udělal jsem to správně. Teď jsem v podstatě vyndal, zahodil ten disk, co tam byl, takže teď je tam v podstatě prázdný disk, proto to tady píše, že nemůže najít žádný disk, z kterého by nabutoval. Takže já ten stroj zase můžu vypnout. Nebo dokonce natvrdo, kdyby to nestačilo tím normálním, tak bych zvolil tady Power off Hard. Ale tohle by mělo stačit. Uvidíme za chvíli, jestli tady se objeví místo shutting Power off, jestli tady bude vyloženě Power off. No, vrátíme se sem. My totiž chceme si nainstalovat ten Linux z něčeho, samozřejmě ho musíme nainstalovat. Normálně u počítače bychom udělali to, že bychom vzali flash disk přes nějaký nástroj, bychom z něj udělali instalačku Linuxu. Mimochodem, kdybych na to zapomněl, je to dobré vědět, si myslím. Existuje takový nástroj. Myslím, že jich existuje víc, obzvláště pro Linux jsou jiné, ale tento je pro Windows. Nástroj na vytvoření právě instalačního flash disku, kde tady je někde screenshot, nebo to je, tady je to trošičku vidět, kde toto, když si nainstalujeme, spustíme, tak si tady vybereme flash disk, který už máme připojený. Pokud jsme ho ještě nepřipojili, klikneme na tady ten refresh a v seznamu se objeví. A tady si vybereme flash disk, na který chceme, z kterého chceme vytvořit instalační flash disk. Tady si vybereme buď ISO, které jsme stáhli, podobně jako to bylo na této stránce, což je zde obraz DVDčka. Ale někde to bývá i oddělené, pozor, tady to funguje jako DVDčko, tady to může fungovat i jako USB, i na USB flash disku. Takže pak je dobré vybrat to druhé, takže tady bychom si zvolili ISO, tady v tomto případě toto jsem ani nepoužíval, tady bychom vybrali fyzické médium, CDčko, DVDčko, anebo toto by mělo fungovat tak, že nám zobrazí seznam nějakých Linuxů, nemusí tam být nejnovější a my si z něj vybereme. Persistence je taková věc, pokud tady se zobrazí takový šoupátko doleva doprava, pokud my ho necháme na nule, tak se nebude ukládat žádná data, takže když nabutujeme z toho flash disku, tak cokoliv tam doinstalujeme, dáme na plochu a tak dále, tak po vypnutí toho notebooku bude ztraceno, protože se to ukládá jenom do ramky. Pokud tady nastavíme nějakou persistence, tak se vytvoří soubor o té velikosti, co si zvolíme na tom flash disku, a tam se budou ukládat a data, bude fungovat jako takový virtuální disk, čistě jenom pro tu dobu, kdy budeme mít spuštěný systém z toho flash disku. A tady akorát nějaká další nastavení, jako zda to chceme celé sformátovat ten flash disk a smazat data, zda chceme skrýt ty vytvořené soubory anebo je nechat tam viditelné a zda chceme. No, tohle mi nikdy nefungovalo, ale teoreticky by to mělo umožnit něco jako spuštění přímo ve Windows toho Linuxu. A tady už potom jenom klikneme na tento blesk a ono to vytvoří, ono to prostě na ten flash disk uloží ty soubory. Pozor, když jsme tady zaškrtli formatovat, tak nám to ten flash disk smaže. Tak tímto způsobem můžeme dostat na flash disk live DVDčko Linuxu, v podstatě udělat instalační médium, instalační flash disk Linuxu, ale když je to live DVD, tak to funguje i tak, že po spuštění můžeme v tom Linuxu pracovat, ale to není to, co teď chceme, protože nemáme fyzický počítač, kam bychom zapojili flash disk. Máme virtuální počítač a my využijeme toho, že do něj můžeme dát virtuální DVDčko. Čili v podstatě, jak jsem tady říkal, že to ISO vezmeme, že to ISO stáhneme a dáme na flash disk, z něj nabutujeme, tak my teď uděláme něco podobného. My řekneme tomuto administračnímu rozhraní, kde máme v základní nabídce nějaké operační systémy, už v podstatě jsou to disky s tím operačním systémem a tady si v podstatě můžeme ten disk vložit do toho našeho virtuálního počítače a rovnou ten operační systém používat, ale my budeme postupovat takovým univerzálním postupem, že si skopírujeme adresu odkazu přímo na to stažení, takže pozor, musí to být přímo adresa na to ISO. Tady to není zase tak důležité, tak to můžeme odmáznout, to je jenom ten web, že nás sleduje, na co jsme klikli. A my tady dáme, že chceme vytvořit, nebo je to operační systém, bude to DVDčko, které je pouze ke čtení. Tady to můžeme nechat, do description dáme tu adresu, já to takhle aspoň dělávám, abych věděl, jaké DVDčko jsem vytvořil. Do name dávám takhle přímo název toho ISO souboru a sem, toto je důležité, sem vložím tu adresu, odkud se stáhne to ISO. A ono tím pádem stáhne to ISO a vytvoří z něj virtuální DVDčko, které potom zasuneme do toho našeho virtuálního počítače a nabutujeme z něj. Tak, dám vytvořit. Hned to nebude, ale jak vidíme, tady se pro nás vytváří virtuální DVDčko, momentálně se stahuje, proto je tady locked. Toto administrační rozhraní OpenNebula momentálně stahuje to ISO k sobě a vytváří z něj to DVDčko virtuální. Potom se vrátíme takto do té VPSky, která teda nevím proč ještě běžící, jsme se vlastně vím, protože v tomto režimu asi nestačí prostý stisk toho vypínače, musíme opravdu power of hard, opravdu takto natvrdo vytáhnout ze zásuvky, nebo udělalo by se to, že u notebooku vše obvykle funguje přidržení několik sekund vypínače a vypne ho natvrdo a to je to, co jsme udělali teď, takže teď ta VPS neběží, což je to, co chceme, protože my chceme nabutovat z toho virtuálního DVDčka, které už tady je ready, které už je stažené, připravené. Tady nic neuvidíme zvláštního, spíš se vrátíme sem, storage. A tady, jak vidíme, nemáme ani ten původní disk, takže to jsem udělal správně, že jsem se snažil přidat empty image, akorát ještě nebyl odstraněný ten původní disk, tady je obvykle v tomto rozhraní ty operace nějakou chvilku trvají, takže já teď zkusím připojit ten empty image. A to není všechno, toto bude ten disk, ale já sem ještě přidám to naše DVDčko. Teď ho takhle zasouvám do té virtuální mechaniky. Teď. OK. Zajímavý, teď nám to píše, že ho nemůžeme zasunout, protože je ten stroj vypnutý nebo v nějakém špatném stavu, ale teď už se to podařilo. Pravděpodobně zase to bylo to, o čem jsem mluvil, že pár sekund trvalo, než ta OpenNebula přechroustala přidání toho disku. Viděli jsme tady 1 GB, teď už je to 56 GB, což je to, co jsme si objednali, takže se tam ještě něco provádělo, proto to hodilo tu chybu místo přidání DVDčka. Takže s tím je potřeba počítat a případně, když to hodí chybu, tak to za minutu, za nějakou rozumnou chvíli zkusit znova. Já když zvolím teď spuštění té VPSky, tak co čekáte, že se stane? Nabutuje to z toho DVDčka? Ne, protože přednost má disk, což dává nějaký smysl. Já to zkusím teď, když kliknu do toho okna, abych mohl, aby to přijímalo opravdu všechny klávesy, třeba Escape, a vidím tady Press Escape for boot menu, tak zkusím stisknout Escape, ale nic se nestane, protože už to neplatí, už jsem ho měl stisknout, tak já dám tady Ctrl Delete. A teď je ten okamžik, kdy ten stisk escapeu akceptoval. Tam je nějaký timeout několik sekund, kdy zvolí ten pevný disk a hodí chybu a pak už ten escape nestisknu, takže proto jsem udělal Ctrl a Delete. My tady vidíme pod 3 a 4 2 DVDčka, je to z důvodu, zmiňoval jsem ho v nějakém videu dříve, že pod 3 je takové speciální DVDčko, které obsahuje několik souborů. V jednom z nich jsou údaje u té VPSce jako IP adresa, síťová maska, brána a tak dále, které si potom můžeme ve VPSkách automatizovaně načítat nebo si to aspoň otevřít v editoru a tak podobně. Takže to je něco od toho administračního rozhraní, co nám poskytuje individuální údaje přímo v té VPSce, což se nám může hodit. Ale ne teď, my teď chceme zvolit 4, což je to naše virtuální DVDčko. Předpokládám, že má vyšší číslo, protože při vytvoření VPSky se tam vytvořilo to DVDčko s těmi soubory, s tím touknem a IP adresou a tady tím, takže to se vytvořilo dřív, tak bude mít asi nižší číslo, takže zkusíme 4 jakožto vyšší číslo, jakože DVDčko, co jsme vytvořili my, a vypadá to, že jsme ho zvolili správně. Já tady zvolím English, protože kdyby byla nějaká chyba, tak se bude lépe googlit ten anglický text a taky bychom mohli mít problémy s českou klávesnicí, bychom chtěli napsat svislítko nebo nějaké speciální znaky. OK, jo, já vím, přes alt, přes něco by to šlo, ale je otázka, jestli by to fungovalo dobře i takhle v tomto virtuálním monitoru, kde přece jenom se různě tak nějak ty klávesy posílají na ten server. Tak, HVKRNL je speciální verze kernelu, když už jsme to nakousli. Šachuje s linuxovými jádry. Když už jsme to nakousli, myslím, že je to, jo, teď už to je VIM. Je to takový kernel, který by měl obsahovat nějak tak víc ovladačů prostě. Když máte nějaký příliš nový hardware nebo příliš speciální hardware, a tak by vám někdy se mohlo stát, s běžným Linuxovým jádrem by nefungovalo, ale s těmi HVE ano, což se mi ještě nikdy nestalo a obzvláště u VPS nepředpokládám, že by to nastalo, takže já rovnou vyberu, že chci nainstalovat Ubuntu. Enter. Chvíle napětí a pak proud. Tak. Teď bootujeme z toho virtuálního DVDčka, nebo jo, DVDčka. Jsem přemýšlel, jestli bych nemohl říct CDčka, ale myslím, že to mělo nějakých 800 giga. Což ale tak na instalačku operačního systému. OK, není tam grafický režim, ale přesto uvidíme, jak Xubuntu také není velké. A i ten Linux Mint, nebo Mint, který budeme instalovat v jiném videu, tak není až zas tak velký, ale to někdy příště. Tak vidím, že toto video je docela už dlouhé, tak zkusím, no tak já teď vlastně ani asi nebudu mít o čem moc povídat, protože toto bude vyplňování věcí a pak už to bude nainstalované. Tak, jak jsem říkal, raději vyberu angličtinu, ale jo, tady se vybírá klávesnice zvlášť. Já se ani nepamatuju, který instalátor jakého Linuxu to má jak, protože jsou tam jenom drobné rozdíly, takže a je to vždycky docela zřejmé, jak vidíte, tady vybírám klávesnici, ale OK. Anglická by nám měla stačit, naopak tu chceme. Tak. Tady dám šipku doprava u toho ext3. Jo, dobrý. Teď šipkuji nahoru dolů a konečně se to začalo označovat. A já dám tady, nebo možná enter. Ne, dám radši šipku doprava. Protože myslím, že nám fungovalo už jednou ext3 nastavovat, tak nechám být ext4, disabled vypnutý a nastavím ext3. Aha, tak musím enter a nastavím ho, protože jo, pozor, já nevidím celý monitor, jasný, už to vidím, takže upsa, zase musím kliknout do monitoru. Virtuálního. Jo, když jsem dával šipku nahoru a dolů, tak jsem se divil, že se to neoznačuje, ale mně se to označovalo tady dole, takže je úplně v pohodě. Tady to by vybralo, že nechceme nastavit síť, což není pravda. My rovnou můžeme nastavit, ať nám funguje, tak ji nastavíme. Back taky nechceme. A tady je disabled, kdybych tady zvolil DHCP pod IPv4 metoda automatická, DHCP nebudu volit, protože v tomto případě by nefungovala. Prostě ten hosting, myslím, pokud se to nezměnilo, tak asi z bezpečnostních důvodů nemá DHCP servera, takže my si to nastavíme ručně, bude to jednoduché. Tak, jak se toto všechno nastavovalo? OK. Subnet jsem bych potřeboval napsat lomeno 24, něco v tom smyslu, tak zkusíme, snad to bude akceptovat masku. OK, takže v tomhle formátu. Já se podívám do e-mailu a už vidím IP adresu. Jo, já se pozor, ani nemusím dívat do e-mailu, já se můžu podívat také do OpenNebuly. Takže my si to zavřeme, protože to okno to tam zůstane, co je na monitoru, to tam zůstane. Nic jsme s tím neudělali, ale totiž zrovna v OpenNebula máme tady ty údaje, takže kromě toho, že mám na mailu, tak já si spustím nějaký obyčejný textový editor a údaje, které nás zajímají, tam rychle skopíruji, což bude IP adresa. Čtyřková by stačila, ale OK. Tak. Dobře, nastavíme jenom IPv4, budeme ignorovat IPv6. Jo, tady pod atributy máme znovu tu IP adresu, ale to je jedno. Takže já takhle místo IPv6 napíšu gateway a ještě by se nám mohlo hodit ta DNS, tu DNSku vědět, a maska bude asi /24, což znamená, že pouze to číslo se na lokální síti mění. A přímo to tu nevidím, ale obvykle to tak je. A přiznám se, že vím, že i v tomto případě to tak je. Nevím, proč to tu nevidím přímo, ale mělo by to tak být. Ať tak či onak, tak je to zřejmé. My se potřebujeme dostat z této naší IP adresy na bránu a to se liší jenom posledním číslem. Když to takhle označím, ta část je stejná. Takže my budeme spokojení, že budeme mít 255.255.255.0. Tak, zpátky sem. Ne, sem, pardon. V noci zobrazíme si monitor, teď jsme o hodně moudřejší. Tady by mohlo být něco jako podržet nad ostatními, tak toho využijeme. To je funkce KDE, pracovního rozhraní dostupného v Linuxu obvykle. Tak pod síť bude 80 kle. A sem by se mělo psát něco jako toto, by tu mělo fungovat. OK, jasný, takže tam, jo, dobrý. Tak, adresa, to je ta naše adresa, 215 a brána, ona obvykle, že jo, brána má na konci 1, takže toto není výjimkou, je to taky tak. Name servers, ty co, ať nezdržuju, tak já tam dám jenom tady ten. Comma separated, takže kdybych chtěl další, tak bych napsal čárku a tady nějakou další IP adresu, ale nebudu zdržovat. Dobrý, to je asi všechno. Tady vidíme, že jsme nastavili statickou IP adresu u N3. Zobrazíme si info. Nic speciálního nám teda tady nepíše, ale mělo by to fungovat. Tak jo. Hotovo. Tak, tady to vypneme, ať se pak nedivíme, proč to nemizí, a minimalizujeme. Proxy adresu, kdyby nám hosting nějakou řekl, tak bychom ji sem zadali. Pozor, opravdu jsem se setkal s prostředím korporátním, kde je přístup na HTTP pouze přes proxy, takže v tom případě bych ji hned sem zadal. Ale obvykle to tak není, takže dáme done. Mirror address, OK, done. Tady se nás ptá, jasně, že si můžeme aktualizovat instalátor. No. Tak to zkusíme. prý bude instalace pokračovat odsud dál, tak to mají teda... Aha. Aha. No, ale už je to nastavené. Od nás z minula. OK. No, museli jsme to znovu proklikat, ale přiznám se, že u předchozích verzí to jsem už instaloval hodněkrát Linux, ale tohle jsem ještě neviděl, že bych v instalátoru aktualizoval instalátor. Takže hezký. Tak, nebudu to rozpitvávat, prostě hezký. Tady máme na výběr, jestli použít celý disk, ten se celý smaže, což nám nevadí, protože my už ho máme prázdný. A hele, jo, necháme to tak, ať jo, vyzkoušíme si to ručně třeba u toho desktopu, ale tady na serveru ho prostě necháme, ať použije celý ten disk. LVM je taková speciální, běžně používaná věc, logický oddíly, je to super, ale vyzkoušíme si to nikdy jindy na něčem jiném, na tom serveru to možná ani zas tak nevyužijeme, takže asi tak nám to stačí a šifrovat na serveru taky nebudeme, i když mám nějaký server, kde raději data šifruji. Ale jsou tam nějaká prostě firemní data, ale tady dejme tomu nic zase tak super secret, super tajného nechceme, takže nám to stačí nešifrované. Dan, tak a tady nám píše souhrn, co udělá se souborovým systémem, čili vytvoří nový oddíl typu ext4, připojí ho do lomeno a předtím bude ještě jedna partition, čili oddíl, kde bude taková informace pro BIOS, jak je to EFI, UEFI, tak myslím, že to tam ukládá nějakou informaci pro BIOSy, který tuto technologii mají zapnutou. Dobrý, zatím to necháme, swap schválně nebudeme nastavovat. Tak, dobrý. Tak. OK, teď nás varuje, že teď už zapíše ty změny na disk, smaže všechno na tom disku tím pádem a začne tam kopírovat soubory. Takže my tam žádný data nemáme, tak jsme ani neměli co zálohovat. Respektive ještě před hodinou tam byla data, ale přišli jsme o ně, jak jsme vyndali ten virtuální disk už. Takže pokračujeme. Fajn. Takže jo, to je všechno, co máme zobrazené. Jo, your name. Dobře. Bude to můj server, tak já si tam vyplním svoje jméno, příjmení. Nemám českou, mám anglickou klávesnici, takže bez diakritiky. My server name. To jsou vždycky ty nejtěžší otázky, že jo? Ale ty jo, tak ho pojmenujeme nějak takhle. Já teď identifikuju ty VPSky podle velikosti RAM, protože mám asi 4 a ty se liší velikostí RAM, což není možná dobrý nápad, protože ta velikost se může měnit potom, ale teď nám to zatím stačí. Když víme účel, tak bychom tam napsali účel třeba krato_minecraft nebo krato_web a tak dále. Username bude můj, password bude moje oblíbené 123456 nebo tam dám nějaké složitější, nějaké profláklé Já tam dám nějaké složitější. Tak. Nastaveno. OpenSUSE server, to je to, že kam se připojeme přes SSH, takže abychom to mohli vzdáleně ovládat jinak než přes tento virtuální monitor, tak si ho necháme nainstalovat. Kdybychom na to zapomněli, nebyl by to problém, akorát bychom se museli potom po instalaci zase připojit přes tento virtuální monitor a doinstalovat ho, něco jako apt mezera, install mezera, OpenSSH /server, enter, OK, potvrdit a tak dále a měli bychom ho taky. Import SSH identity, to je pěkný, já to zatím nevyužívám, ale to by mělo umožnit rovnou importovat klíč, čili veřejný klíč můj uživatele, takže bychom rovnou mohli potom se připojit bez hesla. Ale já snad ani zrovna teď nikde veřejný klíč svůj nemám, takže to zatím necháme být. A to je asi tím pádem všechno. Tak, co chceme doinstalovat nebo přidat za balíček? Žádný. Já tam nebudu dávat žádný. Mohl by se nám hodit Docker, mohlo by se nám hodit, já nevím, co ještě, kdyby to bylo, já nevím, desktop, tak bychom tam taky ještě něco vybrali. Ale já tam schválně nebudu tady vybírat nic, protože když něco budeme potřebovat, tak si to cvičně raději přímo explicitně doinstalujeme. Dobrý, pokračujeme. Tak, tady je nějaký přehled. Co se zrovna děje? To, co se teď děje, tady nahoře nám píše Finished Install, čili dokončená instalace. A teď to vyloženě neinstaluje z toho DVDčka, teď by to mělo pouze instalovat aktualizace. On ví, že funguje internet, tak že mu funguje internet díky tomu, že jsme vyplnili tu IP adresu a tak dále, tak toho využívá a rovnou instaluje teď, jak vidíte, downloading and installing security updates, tak rovnou teď, když jsme ještě ani nenabootovali ten Linux, tak už stahuje a instaluje bezpečnostní aktualizace, čili nevím, jestli se vám někdy stalo, mně se jednou stalo kdysi dávno, někdy kolem roku 2005, nainstaloval jsem Windows XP, vypnul počítač, pak jsem šel do školy tenkrát ještě, nějak záhadně se mi sám počítač zapnul a stačilo těch pár hodin, co běžel a byl prošpikovaný virama a čistá instalace Windows. Možná to bylo i tím, že byla čistá, nebyl tam antivir, firewall, snad nic. Ale to se nám zrovna tady stát nemůže, nejenom díky tomu, že instalujeme Linux, ale i díky tomu, že než ho spustíme, než teď žádný ani SSH server neběží, nic by nemělo běžet, na co bychom se mohli připojit, a už instalujeme ty bezpečnostní aktualizace před prvním spuštěním toho serveru. Tak, zobrazit plný log. Fajn, myslím, že už se to teda dokončilo, že to tam probliklo. Jo, taková pěkná pohádka před spaním. Ale dobrý, nebudeme zdržovat. All upgrades installed, takže mám takový dojem, že opravdu už je to všechno nainstalované. Kliknu do toho, ať to akceptuje. Tabulátor dám zavřít. OK. Všechno nainstalováno. Rebootnem. Teď potřebujeme vyjmout to virtuální DVDčko z důvodu, no, nepotřebujeme, ale je to z důvodu, píšeme to z důvodu, že aby při tom restartu omylem jsme si z něj zase nenabootovali. A já když tady kliknu, že ho chci vyjmout, ještě zkontroluji, doporučuji, jo, kliknul jsem na správný křížek, tak se nám to nepodaří, přesně tak. Protože not allowed to detach image when in running state. Virtual machine, virtuální stroj teď běží a proto ho nemůžeme vysunout. A to je vlastnost OpenNebuly. A to nám zase tak nevadí, my se tedy vrátíme sem. A vlastně nám to vůbec nevadí, protože my teda stiskneme Enter, nic moc jiného dělat nemůžeme. Tady můžeme stisknout Escape a vybrat, že chceme z toho nabootovat, ale my si ho cvičně, že jo, teď je to ve stavu, kdy se nás ptá, z čeho nabootovat, takže není zase takový problém to natvrdo vypnout. Díky tomu nám teď půjde vysunout, takže to, co jsem chtěl říct teď, bylo, že my si cvičně zkusíme opravdu spustit tu VPS bez toho DVDčka, aby bylo jasný, že nám to funguje samostatně z disku. A zase zapneme tu VPS a podíváme se na monitor. Tak, BIOS už asi proběh, to jsem ani nestihl. A máme to tu, máme nabootovaný Linux. Skoro. Tať. OK. OK, fajn. Nějaký Linuxy tady to dělají, už jsem to někde zažil. Občas se to děje, že vypisují nějaké informace takhle při startu, které mohou být užitečné pro vzdálené připojení. Ale my se teď přihlásíme, aby to bylo dobře vidět, tak já napíšu nějaký nesmyslný login. Jo, já nepíšu, protože asi nejsem v tom monitoru, OK. Tak, heslo nesmyslný bůh, to je špatně. Tak a teď to napíšu správně. Klávesnice anglická, super. A jsme tam, jsme přihlášeni. Jo, pardon. To druhé heslo. A jsme tam, jsme přihlášení. Jak nám tady napovídá, když chceme nějaké příkazy jako root zadávat, tak máme napsat před to sudo, respektive klasicky sudo su nás přepne až do odvolání přímo na roota, takže jak nám napovídá křížek, teď jsme uživatel root, ale já se můžu odhlásit a můžeme se už připojit rovnou přes SSH. Vybrali jsme, že chceme SSH server. Tak, pardon, černá ikona není terminál pokaždé. Někdy to může být jenom nastavení systému. Tak, jak byla ta IP adresa, tu máme v mailu. Tak já takovým trikem si vložím. Jo, toto je varování, které se zobrazuje, pokud se klíč změnil, na tom se, pokud se identifikace toho serveru změnila, přesně řečeno, z důvodu třeba, že byl reinstalován, a nebo při nejhorším z důvodu, že někdo je mezi námi, někdo zachytává naše pakety, modifikuje je a posílá dál na server. Ale my teď víme, že je to ta první varianta, protože jsme přeinstalovali server, takže proto už ho nepoznáváme, není to ten původní, proto musíme, my si pamatujeme ten původní identifikaci toho původního a ta už teď neplatí, takže kvůli té reinstalaci, takže proto, jak nám tady napovídá, odebereme tady u sebe, odkud se připojujeme, identifikaci toho serveru a zkusíme to znovu. Teď přidáme tímto tu identifikaci novou, zadáme naše super tajné heslo. OK. Je to takový bezpečnostní prvek, ty Linuxy, že nás nenechají vytvořit heslo přímo na uživatele root, protože jako v mém případě teď jsem zadal pár znaků a je to veřejně přístupné a nikoho jim tak nenapadne. Ty automatizované softwary si jen tak neuhodznou, že je tam nějaký uživatel krato, když to uživatel root bývá na každém Linuxu, takže ty automatizované softwary, když dělají útoky, tak zkouší root, password, root test a různé takové páry, ale nenapadne je tento login. Takže proto uživatel root defaultně ani nemá třeba povolené přihlášení s heslem. Tak, já když zadám sudo su a opět svoje heslo, tak teď jasně. A asi jsem se nějak překlep, tak teď jsem až do odvolání přepnutý na uživatele root. No a jsme tam. Máme obsazených nějakých 5,8 GB, 47 volných, RAM paměť volná. Přece jenom to vytvořilo swap. Příkaz swap on nám ukáže OK. Zajímavý, to jsem tak ještě neviděl, obvykle jsem viděl partitionu. Ten swap nám to, spustíme si Midnight Commander, ale až potom, co si ho doinstalujeme, tak pro jistotu si dáme i apt update, aby se nám zaktualizovaly informace z balíčkových repozitářů. A OK, můžeme aktualizovat balíčky, ale tím teď nebudu zdržovat. Nainstalujeme Midnight Commander a jak nám to tady napovědělo, tak teď to vyřešilo zajímavým způsobem, že ten swap neboli odkladací prostor na disku, co se nevejde do operační paměti, odloží se do toho prostoru na disk, nám to nevytvořilo tak, jak bývalo vždycky zvykem, jako oddíl zvlášť, ale když se podíváme sem do kořenového adresáře, tak nám to vytvořilo tady jako soubor. Což je druhá možnost, funguje výborně na ext4, funguje už i na BTRFS od určité verze kernelu a s určitými omezeními. A v tomto případě máme ext4, myslím, že jsme to tam někde i viděli při té instalaci, takže tady je to bez problémů. Máme ve FSTAP nastaveno ext4 do kořenového a tady je právě ten swap. A kdyby nám nestačilo, mohli bychom si vytvořit nějaký další swap. Já je nazývám obvykle swap file, číslo svp, ale to je v podstatě jedno, alespoň tomu systému. Toto je, že je to typu swap a že se to nikam nepřipojí. Je to takové zvláštní zařízení blokové. A cvičně si to zkusíme, uložíme to, teda nejdřív bych měl ten soubor vytvořit, až tady toto seditovat, ale budiš. A cvičně si zkusíme nějakou utilitou, nebo ono existuje utilita truncate, které můžeme říct, vytvoř soubor o určité velikosti, tak já to schválně zkusím. Size OK. Takže truncate, size nebo také pomlčka S 1 GB. Tak, zkusíme. OK. A ještě název toho souboru. Tak, jakže to bylo? OK, ach ta paměť. Swap 2 img, OK. Swap 2 img, buch. Mk swap. to v podstatě takhle. Teď ten soubor už máme, ale je to úplně prázdný soubor, není řečeno, že je to swap. Tak my si ho sformátujeme na swap. OK, má mít oprávnění 6.0.0 z bezpečnostních důvodů, aby se mohl každý uživatel přečíst, co bylo odložené z operační paměti, takže teď teprve už jsou ta oprávnění v pořádku. Tady vidíme ten původně vytvořený, tady ten náš. Zatím se nám swap nerozšířil, ale když tady dáme aktivuji všechny swapy, tak se nám taky nevytvoří, což jsme čekali. Protože ten truncate nám sice vytvoří soubor, ale nenaplní ho nulami. Jakoby, takže zrovna na swap se nedá úplně použít. Ten soubor má nějakou velikost, ale nemá žádná data. Není tam nic, je to takové zvláštní. Takže my si použijeme utilitu. Teď teda zabíhám spíš do swapu než do instalace, ale ono je to vlastně docela důležité, protože kdykoliv můžeme potřebovat zvětšit swap. Tak, toto je příkaz, který říká vem nuly, bere je po 1 MB a ukládej je do toho souboru a proveď to 1024krát, čili to provede tak akorát, aby ten soubor měl 1 GB nul. A ještě vypisuji průběh. Tak. Znovu tady ho musíme sformátovat, protože teď v něm jsou samé nuly. Uděláme swap a zapneme všechny swapy a tady někde shift page up, page down, tak to listuje v terminálu. I v tom textovém, my bychom přímo seděli u počítače. A vidíme tady, že měl swap 3,9 GB. Teď jsme přidali další, takže máme k dispozici i ten další a tím pádem máme 4,9 swapů celkem. Tak, tím jsme si ukázali, jak přidat swap, jak přidat Midnight Commandera. A teď řeknu možná takovou docela užitečnou věc, už asi na závěr. Mimochodem, vyzkoušíme, jestli funguje internet, ale jelikož fungoval při instalaci, tak bude fungovat i teď. Jo, zdá se, že je plně funkční, takže můžeme i třeba používat náš oblíbený textový prohlížeč links nebo elinks nebo lynx. Poté, co si ho doinstalujeme, takže můžeme ji už stahovat nebo dělat něco jiného. A na závěr možná docela užitečnou věc. Já když instaluji nový server, notebook, cokoliv, tak obvykle mám někde připraveno, nebo jsem rád, pokud mám někde připraveno nějaký vyloženě soubor. Dejme tomu, že teď ho nemám, ale já si ho vytvořím. Takže soubor nový, textový soubor, a bude to shellový skript. Ty obvykle začínají takto, ale ať mohou zadávat vyloženě, používat bashové vychytávky, tak ho pojmenuji takto. A já si ho uložím k sobě, později bych si ho dal třeba někam na internet, ideálně tak, abych se ho mohl stahovat. A já ho nazvu install.sh. A teď tam zadám něco, co chci, aby se vždycky po každé instalaci serveru nebo jakéhokoliv Linuxu založeného na Debianu provedlo. Takže dejme tomu, že já budu chtít zaktualizovat repozitáře a pak budu chtít nainstalovat nějaké základní balíčky, na který jsem zvyklý. Já tam napíšu mc, abych ho příště nemusel ten příkaz psát. Screen, to si ukážeme v jiném videu, to je super utilita a já ho tam rovnou nainstaluji. SSH server už tam máme nainstalovaný. Občas jsem instaloval i GPM. Je to sporné, já vám ukážu, co je GPM. To je myš v textovém režimu, takže od okamžiku, kdy nainstaluju GPM, což je myslím něco jako General Purpose Mouse, neboli myš na jakýkoliv použití, tak teď, když spustím Midnight Commander, tak reaguje na kliknutí, to ano. Ale dokonce, když se podíváme i sem, tak už tady vidíme takhle kurzor myši a já se schválně tady přihlásím a ukážu vám jednu hezkou věc. Protože my to můžeme takhle, teď jsme jakoby na monitoru připojeném, on je virtuální ten monitor, ale to je jasný, protože je to virtuální počítač a funguje tady taková zajímavá věc, že my, když něco píšeme a chceme tam něco skopírovat od jinut, tak můžeme to takhle označit tím kurzorem myši. A automaticky se nám to skopírovalo do takové speciální myší schránky a prostředním tlačítkem to vložíme. Tohle dělá GPM. A stejně tak, když spustím Midnight Commander, tak myslím, že bez GPM bychom tento kurzor myši neviděli, takže díky GPM takhle můžu klikat. Ale je to, já ho teda ukončíme v 10. Je to, myslím, někdy na závadu, když jsem připojený vzdáleně přes SSH, nebo snad, když mám grafický režim a mám to otevřené, tak myslím, že někdy mi to naopak chtělo brát tento kurzor místo toho mého klikání z grafického režimu nebo vzdáleně, takže já tento balíček ani neinstaluji, dokud ho nepotřebuju. Já se tady teda odhlásím, vrátíme se sem, takže já tento balíček, aspoň si to vyzkoušíme, opět ho odinstaluji a tím pádem nám zmizí ten kurzor myše, takže teď tu ještě je. Jasný, v pohodě. A už tu není. Tak a poslední věc, jak jsem říkal, si píšu tady, co bychom ještě mohli potřebovat, je na vás. To je vlastně na vás. Vy sem takhle si můžete připravit jednou v životě, snad zase řečeno, seznam balíčku a pak tento soubor používat. Pokud máte nějaký web, můžete si ho tam nahrát a můžete potom použít něco jako krato.cz, to je můj web, /install.sh, stáhnout si ho tady nějakým příkazem, jako je třeba wget nebo links, jak jsem ukázal, ale stačí ten wget, jako třeba já, když zadám takhle nějakou adresu, tak kdybych měl na třeba nějaký takhle a takhle, já ho tam nemám, ten soubor, ale takže to hodí chybu, ale kdybych ho tam měl, tak by se mi stáhnul a tady by se mi objevil install.sh. Takže to si můžete takhle připravit a pak vždycky jenom zadat tento příkaz, spustit ten skript a on vám nainstaluje to, na co jste zvyklí. Já ho tam nemám a vytvořím si ho tady na serveru, takže v nějakém editoru moje oblíbený VIM, ale vy můžete použít mcedit anebo nano. Nano bývá obvykle vždycky nainstalovaný a jelikož jsme připojení přes SSH, tak by bez problému mělo to jít takhle vložit ze schránky. Dáme tady exit, yes, uložit a filename to write, ať je v tom pořádek, install.sh a máme ho tady podlomeno root, máme install.sh, který se pokusíme spustit. Tak se nic nestane a to z toho důvodu, že nemá X-ko, nemá v oprávněních, že je spustitelný, což napraví chmod plus X, jako přidej oprávnění X, jako execute. A teď tabulátorem takhle doplním ten název a dám enter, teď už má to X-ko a můžu ho spustit, ale protože jsme profíci, tak my to nepotřebujeme. Ukážeme si takový trik, když nám nejde spustit, protože nemá Xko, tak nám stačí zadat název toho prostředí a mezera a to, co chceme spustit. Tak, tady nám napsal, že už to máme nainstalované, takže v pohodě. Co ještě bychom si tam, teď mě zrovna nic nenapadá, ale to je jedno. Co jsem to, jo. Jiná možnost taky bývá spustit takto, tečka mezera. Ale pozor, to se liší v tom, že pokud by se tam nastavovaly nějaké proměny, tak bychom je měli teď nastavené. Když to bash nebo sh mezera, pokud se v tom skriptu nastavovaly proměnné, tak po ukončení skriptu by neměly být tady nastavené. No a nebo pro pohodlí si můžeme vždycky zadat ten chmod plus x, potom stažení toho souboru, on bude spustitelný a stačí nám napsat /install sh, a ono nám provede ty příkazy, nebo v Midnight Commanderu už je zelený, jak vidíte, Enter, a on je také provede. Sice nám to zmizelo, ale po stisku Ctrl O se nám obvykle to, co se vypsalo, tak to zase zobrazí. Po stisku znovu Ctrl O, což pamětníci znají z Norton Commandera, se nám zase zobrazí zpátky Midnight Commander, který teď ukončíme, a tím pádem můžeme si takhle vypsat ještě kitem ten install sh, tím pádem máme funkční internet, máme doinstalované nějaké balíčky, pokud bychom potřebovali, dobře, ať je to hezčí, pokud bychom potřebovali doinstalovat, nebo Midnight Commanderu třeba F4, pokud, jo, tady to, jakmile dáte mi tady komandu poprvé na tom serveru editaci, tak se vás zeptá, který editor chcete z těch nainstalovaných používat. Můj oblíbený je VIM Basic, ale pozor, opravdu ten VIM má hodně zvláštní ovládání, takže nano je takový nejjednodušší, nejjednodušší na ovládání, ale tak jo. Midnight Commander tak není špatný, anebo si dáme ten Midnight Commander. Tak, toto se dá mimochodem přenastavit, to si pak můžeme ukázat. Teď sem teda připíšeme, třeba chceme ještě Apache, aby nám běžel web, protože teď, pokud si otevřeme, zase si magicky skopíruji tu IP adresu a zadám. Tak nám to hodí chybu, protože nám tam žádný webový server neběží a v základu žádný... Aha, se mi nějak nezadala, tak snad teď. V základu žádný Tak takhle snad. V základu žádný webový server nemáme nainstalovaný, což napravíme tím, že si ho doinstalujeme buď apt install apache 2 třeba, nebo nginx, ale když budeme psát ty balíčky, které budeme i potom v budoucnu instalovat do toho install sh, tak to bude mít výhodu, že až pak budeme instalovat nový server, tak si otevřeme install sh z toho serveru, který už třeba rok, dva máme v té době nebo půl roku, a budeme tam mít už seznam těch našich oblíbených balíčků. Kromě toho tu můžeme mít i nějaké nastavení něčeho v nějakém souboru, můžeme tu mít prostě jakékoliv shellové příkazy, které nám nastavují server tak, jak chceme. Takže já teď zavolím F2 Enter, F10 a spustím to. OK. Tak, teď se podíváme znova a máme ho tam. No a můžeme webovat. Ale to bychom nechtěli, máme tady nezabezpečeno a to je kvůli tomu, že je to přes nezabezpečený protokol místo HTTPS, na kterém nám dokonce ani ten server nenaslouchá, takže pokud bychom opravdu chtěli na tom používat webový server, tak správně by nás měla ta práce teprve čekat, neboli že si zprovozníme na HTTPS ten server, čili podle nějakého návodu nainstalujeme třeba Let's Encrypt certifikát, tady jsou na to návody, je to zase Getting Started, pokud umíme anglicky, nebo dokumentace, někde tu byl návod, že si v podstatě jenom vyberu, že mám Apache 2 nebo jiný webový server a pak pokračuji dál. A je to docela jednoduché. No, každopádně to by nám asi stačilo. Co jsme zvládli, nainstalovali jsme si Ubuntu Server jakožto Linuxovou distribuci. V podstatě stejným postupem bychom, nebo víceméně stejným, nainstalovali v podstatě jakýkoliv jiný Linux. Nebo s trochou nadsázky je nejenom Linux. Fungoval nám internet už od instalace, přidali jsme si swap soubor, protože jsme se báli, že 4 GB by nám kramce 4 GB nestačily, tak jsme ještě přidali. Mimochodem, myslím, že odborníci jsou spíš dojmu, a třeba ani swap nevytvářet a raději přikoupit víc operační paměti na serveru, protože operační paměť je rychlá, swap je pomalý. Ale já si na svých serverech vytvářím ten swap z důvodu, že si myslím, že část dat, co je v ramce nebo co by přetekla z ramky, jsou data, které se nepoužívají skoro vůbec, takže nevadí, že jsou na disku. Prostě aplikace si něco načetla, neví, že to nebude nikdy potřebovat. Takže mi tolik nevadí, že přístup k těm datům potom pro čtení i natož pro modifikaci bude pomalý. Takže já swapy nějaké vytvářím a i pro případ, že by něco dočasně nabobtnalo, že by se tam spustilo nějaké náročné zálohování nebo aktualizace a ta potřebovala na chvíli víc operační paměti, až tolik, kolik ani ten server nemá, což mimochodem zobrazí třeba příkaz top nebo htop. Příkaz top vypadá takto, vidíme tady využití operační paměti taky a máme tady v podstatě volných 2, respektive celkově dostupných nějakých 3,6 GB ze 4 asi tak, takže teď je využití skoro nic, ale kdybychom měli málo ramky, nestačilo by na nějakou aktualizaci, tak ten swap může ten server docela mu pomoct, zachránit ho. Ale jako když je hodně rám, je lepší možná fakt koupit více rám a pak swap nepotřebovat. Ještě jsem zmínil ten hotop, ten vypadá nějak takhle, ještě jsou různé další věci, jako myslím, že existuje nějaký Apache top, který zase defaultně není nainstalovaný, jinak vypisuje ne používání procesu a tak dále, ale používání webového serveru. IOTOP zase vypisuje, jak jsou vytížené disky, takže to je zrovna případ, kdybychom si v nějakém editoru, já použiji, předtím jsem to editoval přes Midnight Commander, čili přes mcedit, tak teď třeba pro změnu použiji nano a přidám tam ještě v rychlosti ten IOTOP a Apache top, Ctrl X, Y, Enter, spustím install a už je budeme mít, takže od této chvíle můžu spustit jak ten Apache top. Takže pokud to dáme doleva, teď uděláme nějaké přístupy, tak bychom je měli nalevo vidět. Tak, tady je počet requestů za sekundu 1,75 a myslím, že se to dalo i nějak donutit. Jo, tady je URL, na jaké přistupujeme, takže tady se to asi nedá moc rozkliknout, ale akorát teda někam pryč, takže se to nedá úplně rozkliknout, ale jinak by to tady vypisovalo konkrétní URL adresu a rovnou bychom v podstatě teď mohli udělat to, že bychom vzali ten install sh a skopírovali bychom ho někam, kde je tento web, čili nějaký něco jako sem, schválně to zkusíme, F5 nebo taky escape 5 enter. A teď si úplně nejsem jistý, že jestli to bude takto fungovat, ale při nějaké dobré, jo, funguje to, takže teď to máme dokonce přes tuto adresu, takže bychom mohli používat přes DNS, samozřejmě mohli bychom mít v DNS nějaký název, místo IP adresy nastavený, třeba krato.cz nebo pepach.cz, cokoliv, jak se jmenujete, jakou doménu jste si koupili, a potom bychom prostě na serveru, já to udělám v nějakém adresáři temp, zadali wget, jo, pro ukázku, teď je v tomhle adresáři toto, není tu žádný install sh, ale jakmile zadám wget, zadám tu adresu a raději do uvozovek kvůli speciálním znakům, tak se nám z této adresy, kde už nám běží ten webový server, stáhnul ten skript, což je špatně, protože je to HTTP a ne HTTPS, ale kdybychom to mysleli vážně, tak si prostě to HTTPS napřed zprovozníme, až potom tam přidáváme takovéhle věci, protože takhle by nám to mohl někdo zmodifikovat, a nebo to můžeme nechat na HTTP, ale potom prostě něčím si vypíšeme, nebo v Midnight Commanderu prohlídneme, že ten obsah je opravdu ten náš. Takže odteď vlastně nedělejte to, protože já ten server asi brzy přeinstaluju a tato adresa nebude fungovat, ale když vy tohle uděláte u své VPSky, tak když potom budete instalovat svůj desktop nebo jinou VPSku, tak prostě jenom vezmete takhle tu adresu, kterou si budete třeba pamatovat, napíšete takhle do toho wgetu, stáhnete ten skript, spustíte ho buď pochmod plus x, název toho skriptu, a nebo prostě jenom bash, protože je to bashový skript, mezera, název, doplnil jsem tabulátorem, enter, a mám nainstalované balíčky, jaké chci, pokud bych ještě neměl. A ten balíček jediný, co jsme si ještě doinstalovali a neukázali, ten iotop, hodí se na sledování, pokud by byl server nějaký zpomalený, tak co, jestli něco nepoužívá nějak intenzivně disk. Tak, takže to je asi všechno. Tady je ten install sh, jak vidíme, tak pochopitelně je stejně velký a stejný jako ten náš původní. No, to je asi všechno. Server jsme si nainstalovali stejným způsobem, jak jsem říkal, abychom mohli nainstalovat místo Ubuntu třeba Debian, Alpin, minimalistický Linux, nebo OpenSUSE. Promiň Luboši, že jsem ho nezmínil do této chvíle. Takže OK, OpenSUSE třeba taky, Red Hat, Linux, a nebo já nevím, existuje těch Linuxů snad stovka. Tak jsem aspoň nějaké vyjmenoval, textový, grafický, všechno bychom nainstalovali takto podobně. Máme tam Apache, kdybychom chtěli PHP, tak teď už víme, prostě ideálně buď ho nainstalujeme a poté install, nebo si to připíšeme sem, nějaké třeba PHP 7, F10, ano, uložit, spustím ten install a mám doinstalované PHP. nebo také nemám, OK. By the way, Ubuntu Search část názvu nám vyhledá, je tam toho hodně, takže zase použijeme Shift Page Up a tady najdeme, že jsme měli napsat PHP a přímo ještě nějakou verzi třeba PHP 7.2, takže zase tentokrát přes třeba mcedit spuštěný přímo, tak to ne, z Midnight Commanderu si edituji ten soubor na PHP 7.2 F10, uložit, nainstalovat a máme doinstalované PHP, což teď tady asi úplně na webu nepoznáme, ale je tam, takže třeba již napíšeme příkaz php _a pro interaktivní režim, tak můžeme napsat třeba echo 1 + 1, je to 2, super. A máme tam tu verzi, o kterou jsme si řekli. No, takže ať máme na očích to, co bylo zlatým hřebem, tak. Takže to, co jsme si dneska udělali, bylo, že jsme si nainstalovali server linuxový, tady ho ještě máme otevřený v nějakém tom administračním rozhraní, obvykle každý, to není výjimka ten Wedos, obvykle každý hosting s VPS-kama tak má nějaké takovéhle rozhraní. Takže tady máme ten virtuální monitor a ten jsme dneska využili k tomu, abychom na server, kde mohlo být úplně cokoliv nebo vůbec nic, abychom tam nainstalovali Linux dle našeho výběru. Stejně tak, kdybych tam chtěl čistý Debian, tak si zagooglím a najdu Debian, případně Debian download a rovnou si skopíruji odkaz na ISO a zase ho tam nainstaluji. Ne BitTorrent, musí to být přímo to ISO odkaz. Stejně tak Mint, cokoliv bych mohl tímto postupem nainstalovat, pak jsme si ukázali předání toho swapu, pak jsme si ukázali vytvoření nějakého skriptu, který potom můžeme znova použít i na dalších VPS-kách, tak aby mě zkušenější neukamenovali, tak musím zmínit, že kromě nějakého laického, obyčejného install SH existují věci jako Puppet, jo, takhle se to píše, .org.com, což je, jsem tam správně, doufám, že ano, já jsem to, jo, tady třeba rovnou. Já jsem to nějakou dobu nepoužíval, ale před lety jsem to používal. Puppet je taková hezká věc. No, víceméně hezká věc, že my si můžeme napsat nějaký v takovém zvláštním formátu, tady je třeba nějaký example. V takovém zvláštním formátu napíšeme, co se má doinstalovat a tak dále. Můžeme to napsat i pro víc serverů zároveň, jak tady vidíme. A je to prostě jiný formát než shellový skript a používá se to k tomu, že v podstatě ani se tam nepíšou příkazy, které se mají provést, ale píše se tam něco jako chci, aby byly nainstalované tyto balíčky, seznam balíčků a Puppet sám se postará o to, aby doinstaloval ty balíčky, které ještě chybí. Takže je to trochu jiný způsob, kde píšeme, v jakém stavu chceme ten server mít a tady ten nástroj sám se potom postará o to, aby se ten server do toho stavu dostal. Já jsem si kdysi před lety schválně, to zkusím tady ukázat, jsem si i před lety zkusil něco takového sepsat a používá se to, ale pokud chcete opravdu jenom nainstalovat pár balíčků, tak to asi úplně nepotřebujete, takže jenom pro info jsem si třeba napsal, ne, tady jsou, tady jsou manifesty, to je ono. Takže jsem si napsal něco, nějaký Puppet, tady nějaký hlavní, jo, který říká, určuje nějaké cesty, které se mají používat, že se má provést nejprve update a že se má předat nějaký repozitář, pokud tam ještě není, když tady jsem to zrovna z toho vypustil. Mimochodem i to přidávání repozitářů můžete v nějakém takovémhle stylu napsat do toho install.sh. Pokud potřebujete nainstalovat něco, co není v defaultních, a pak tu mám nějaký packages, mám tu napsaný nějaký seznam mých oblíbených balíčků, případně bychom mohli napsat do popisu pod tímto videem nějaké balíčky, které bych doporučil, i když je to samozřejmě individuální. Takže toto je jiný způsob, jak to nainstalovat. Tady mám ještě nějaké další. Jo, takhle to je. Toto je, myslím, ten hlavní soubor, kde je nějakým způsobem odkázáno na ty další soubory, aby se používaly. Není to tak jednoduché, jak vidíte, ale taky se to používá. Každý ten z nich, tady ten jenom instaluje MySQL server a klienta třeba. A pokud není nainstalovaný a je tady ještě potom zajistí, aby služba MySQL běžela, abych nezapomněl zmínit jednu z hlavních výhod, je trošičku víc multiplatformní, takže je mu jedno, jestli jste na Debianu a funguje tam Apt, nebo jste na OpenSUSE a funguje tam něco jiného, třeba UM, nebo na něčem jiném zase Emerge a já nevím co ještě. Takže pak je to univerzální, že to funguje napříč všemi těmi systémy. Nemusíte to řešit, ale taky to se dá nějak pořešit v tom install.sh, když to umíte, nebo si můžete vytvořit víc, zvlášť pro třeba dva různý systémy balíčkovací. Kromě Puppetu ještě existuje šéf, který dělá něco podobného, ale je ještě víc orientovaný, snad bych řekl, na správu více serverů a také je to trošičku složitější, takže pokud chcete, tak zkuste něco takového, ten Puppet nebo něco, ale jinak si myslím, že obvykle si možná vystačíte s něčím takovýmhle. Můžete sem přidat i třeba nějaké předání uživatelů, čili add user s nějakými parametry a tak dále. Jinak své VPSky mám u hostingu a webhostingu Wedos. Pokud byste také chtěli VPSku, můžete mít výraznou slevu, dám do popisku videa kupon, který vám to umožní, takže se podívejte do popisku. Je časově omezený, ale pokud ten čas vypršel, tak mi zkuste napsat do komentářů nebo na můj mail a určitě s tím něco uděláme. Tak, já myslím, že po té necelé zhruba hodině a půl, že to už teď docela stačilo. Sebralo vám to sice hodinu a půl času, ale doufám, že ne zbytečně, že jste se dozvěděli nějaké nové informace a že z toho snad máte dobrý pocit. Nezasekli jsme se na ničem, podařilo se nám to nainstalovat, takže snad máte dobrý pocit, nebudu to protahovat, takže děkuji za pozornost, pokud jste dokoukali až sem, děkuji dvojnásobné nebo trojnásob, pokud se vám to líbilo, dejte palec nahoru videa, ať mám nějakou zpětnou vazbu, že i takovéto video, OK, budu se snažit, aby byl ještě lepší poměr těch zajímavých informací versus délka videa, ale i tak to bude pro mě zpětná vazba, že když bude video napěchované důležitými zajímavými informacemi, tak může být občas i trochu delší, Pokud máte nějaký dotaz, napište ho do komentářů pod videem, a nebo pokud máte nějakou připomínku, nějaké doplnění, nějaké doporučení, a nebo třeba seznam vašich oblíbených balíčků, třeba můžete u nějakého balíčku napsat konkrétně proč, ale spíš nezapomeňte, že to bývá individuální, že každý uživatel si spíš sám najde nějaké své oblíbené, jako třeba v mém případě by tam nechyběl můj oblíbený editor VIM, ale ten asi většina lidí úplně by z něj neměla radost při používání, takže ne každý ho vyžaduje. A pokud vás zajímají moje videa a ještě jste se nepřihlásili k odběru, tak se přihlašte a dozvíte se, jakmile každé vyjde. Řekl bych, že snad všechna videa, která jsem zatím natočil, byla kratší než toto, takže toto je spíš takovou výjimkou v té délce, ale snad bylo tak přínosné. Tak jo, děkuji všem za pozornost. Toť vše. Těším se u příštího videa. Zatím. Loučí se s vámi Petr Kratochvíl.